Tak pojďme tvořit kinematografii. Žádný gorily v mlze. Akční film. Něco jako rychlá zběsila. Je absolutně zásadní, aby ty síly byly rozděleny nerovnoměrně. Lenko, zdej! Ty magore! Tam měl někoho zabíjet! My se strašně zahrávám. Jdu si pro vás. To může. Syrovost, špínu, pravdu. Jo, zní to zajímavě, teďka ještě, aby to rozdejchal divák. Máte ráda střílení? Střílení? Tak rychle, rychle, je to závažný společenský úkol. Střílení? Jděte rychle. Počkejte. Máte ráda střílení? Střílení? Pozor! Máte ráda střílení?